Představ si potravu, která porušuje téměř všechna pravidla biologie. Je to ovoce a přesto v sobě nese víc dobrých tuků než losos. Roste v mrazivých, nehostinných místech, kde jiné plodiny dávno vzdali boj a přitom dokáže nabídnout až 12krát víc vitamínu C než pomeranč. A pak je tu detail, který zní jako sci-fi. V jediné zářivě oranžové bobuli se potkávají omega-3, omega-6, omega-9 a i ta nejvzácnější omega-7. 4 omega v jedné rostlině. Jako by to byla biologická baterie, která umí dobíjet lidské buňky, jenže než vyrazíš do zimní krajiny a začneš hledat oranžové zlato, musím tě zastavit. Příroda tu má záludný trik. Existuje tichý zabiják, který roste ve stejných zanedbaných koutech. Rád se plete do stejných plotů a tváří se svůdně červenými bobulkami. Když si tu napodobeninu spleteš s naším hrdinou, nedostaneš vitaminový boost. Dostaneš jízdenku na pohotovost a nervový systém, který začne vypínat. Rozdíl mezi lékem a jedem je drobnost, kterou 90% lidí v terénu přehlédne. Vydrž až do konce a dám ti 3sekundový filtr, díky kterému poznáš pravý poklad se 100% jistotou. Protože dnešní příběh není jen o bobuli. Je to ztracená technologie, která se používala při hojení radiačních popálenin po Černobylu a která kdysi posílila nejděsivější jezdectvo v dějinách. Vítej v znovu objevené přírodě. Tohle je příběh raketníku Řešetlákového. Abychom pochopili, jakou sílu skrývají tyhle trny, musíme opustit supermarket a otočit čas o 2000 letí zpátky. Píše se rok 326 před naším letopočtem a Alexandr Veliký táhne střední Asií. Podle legendy byla jeho armáda na hraně zhroucení. Jejich koně, motor celé válečné mašinérie, umírali. Vyčerpaní, zranění, hladoví v tvrdém terénu. Vojenská logika říkala, co už neodtáhne náklad, necháš na pospas. Koně tedy zůstaly v divokých křovinách, jenže když se vojsko po týdnech vracelo, nenašlo kostry, našlo zázrak. Koně byli naživu, nejen naživu, byli plní energie. Rány se jim zacelily a jejich srst se leskla tak, až to vypadalo nepřirozeně. Pásli se na pichlavém keři posetém kyselými oranžovými bobulemi. Řekové byli tak ohromeni, že rostlině dali jméno, které znamená lesklý kůň. Nebyla to jen potrava, byl to první zaznamenaný případ biologického vylepšení výkonu. O mnoho století později, ve 12. století se podobný příběh šeptal na větrných stepích. Čingišán nevyhrával jen strategií, vyhrával i tím, co jeho lidé a koně jedli. Z tradic a záznamů vyplývá, že mongolská jízda nosila sušené bobule jako přežitkovou dávku. V podmínkách, kde jiné armády padaly na únavu a kurděje, Mongolové jeli dál. Rychleji se hojili, snáz zvládali hlad a zimu. A step se pro ně měnila v pojízdnou lékárnu. Po staletí byl raketník tajnou zbraní dobyvatelů. A tak se nabízí nepříjemná otázka. Když je tohle dost silné, aby zachránilo umírajícího koně a živilo impérium, proč to dnes skoro nevidíš v regálech? Proč kupuješ syntetické vitamíny, když tohle roste divoce, často i v mrazu? Odpověď není, že by přestal fungovat. Odpověď je, že moderní systém miluje věci, které se dají snadno sklidit, zabalit, přepravit a vydržet měsíce na polici. A raketník si z kapitalismu udělal nepřítele. Na chvíli přeskočme do 20. století. V době studené války, zatímco Západ sázal na syntetické léky, sovětští vědci potichu listovali etnobotanickými archivy. Hledali řešení problému, se kterým se lidstvo nikdy předtím nepotkalo – kosmická radiace. Když opustíš ochranné magnetické pole Země, záření trhá buněčnou DNA jako sprška olova. Běžné masti v orbitě selhávaly, sovětský program potřeboval biologický štít. Našel ho v raketníkovém oleji. V Rusku má tenhle olej tradici i jméno, ale v praxi šlo o něco prostého. Chránit kůži a urychlit hojení tam, kde klasické přípravky nestačily. Pro kosmonauty to nebyla kosmetika. Byl to protokol přežití. A když se vraceli zpět, tělo dostávalo extrémní zátěž a kůže, vysušená a podrážděná, potřebovala rychlou opravu. Skutečná zkouška přišla 26. dubna 1986. Černobyl. Exploze 4. reaktoru uvolnila peklo radioaktivních izotopů.
První zasahující a mnoho obětí utrpěli akutní radiační dermatitidu, popáleniny, které se nechtěly hojit, protože tkáň odumírala na genetické úrovni. Když selhávaly běžné masti i antibiotika, lékaři v nouzi sahali do starších postupů. Rakitníkový olej se stal jedním z prostředků, po kterých se sáhlo, protože uměl podpořit regeneraci tam, kde se hojivé procesy dusily. Teď si polož otázku, když tahle rostlina dokáže vytvářet olej, který pomáhal při poškození způsobeném radiací, co může udělat s běžným mikropoškozením, které sbíráš každý den? Suché oči z obrazovek, rozpraskané rty v zimě, podrážděná sliznice, kůže, která ztrácí bariéru. A tady se dostáváme k jádru legend, k omega-7. O omega-3 se mluví pořád, o omega-6 taky. Omega-9 zná každý, kdo někdy slyšel o olivovém oleji, ale omega-7, ta je ztracená. A rakitník patří k nejbohatším přírodním zdrojům kyseliny palmitolejové, tedy omega-7. Je to mastná kyselina, která se podílí na stavbě kůže, vlasů i sliznic, těch jemných výstelek v žaludku, plicích a očích. Když jíš rakitník, nejde jen o vitamín. Dáváš tělu stavební cihly pro jeho vlastní ochranné vrstvy. Proto se tradičně spojuje s hojením, se sklidněním, s promazáním zevnitř. A pak je tu vitamin C. U rakitníku je hustota šílená. Představ si, že bys vmáčkl šťávu z mnoha pomerančů do jediné malé bobulky. Přesně tak působí ten kontrast. Losos pro tuky, citrusy pro vitamin C a rakitník se směje oběma zároveň. Tak proč není na každé farmě? Tady přichází zvrat. Rakitník se sám odindustrializoval. Má obranný mechanismus, který z něj dělá noční můru pro stroje. Jeho bobule se nedrží na pevné stopce jako třešně. Přitisknou se přímo k dřevu větvičky, jako by se ho držely kvůli teplu. Slupka je papírově tenká a plná olejnaté šťávy. Jakmile se jí pokusí chytit mechanický sběrač, bobule praskne. Rozstříkne se a když se jí pokusíš utrhnout rukou, čekají tě trny, které se chovají jako trojzubce. Ovoce, které nejde sklízet strojem, se pro velký průmysl stává nepohodlné. A co je nepohodlné, to se vytlačí z regálů. A právě proto se kolem rakitníku točí zvláštní paradox. V přírodě je to práce na oplátku. Trny odradí zloděje, bobule nakrmí ptáky, semena se roznesou a keř přežije tam, kde jiné druhy zmrznou. V průmyslu je to však katastrofa. Žádný kombajn nechce sbírat něco, co se rozstřikne na šťávu. Žádný sklad nechce držet plody z kůží tak tenkou, že se zničí pouhým tlakem prstů. A tak se místo čerstvých bobulí prodává jen to, co se dá zpracovat. Kapsle, oleje, extrakty. Ne, že by byly k ničemu, ale je v tom ironie. Systém ti nejdřív odebere přístup k celku a pak ti prodá jeho fragmenty s přirážkou. Jenže tady je dobrá zpráva. To, co je problém pro korporát, je výhoda pro tebe. Protože když znáš správný trik, obejdeš celý důvod, proč se rakitník schovává před supermarkety. A ještě dřív musíš znát, jak ho bezpečně poznat a vyhnout se tichému zabijákovi, který ho napodobuje. Nejdřív zneškodníme bombu, kterou jsem slíbil na začátku. 3sekundový filtr, který odliší tekuté zlato od jedu. Podvodník se jmenuje Lilek pod měchuť, často nazývaný Bittersweet Nightshade. Miluje vlhčí, zanedbané půdy, okraje cest, ploty, staré zahrady. Přesně místa, kde můžeš rakitník taky potkat. A jeho červené bobule jsou tak lákavé, že lidé často riskují. Tady je okamžitý test. Podívej se na listy. Rakitník má úzké, protáhlé listy se stříbřitým nádechem, připomínají vrbu. Lilek má listy tmavě zelené, širší, často se špičkou a tvarem připomínajícím srdce nebo šíp. Druhý test. Trny. Rakitník je ozbrojený. Má tvrdé, ostré trny, které hlídají plod jako bodyguard. Lilek je hladká, popínavá liána. Trny nemá. A třetí test je rozhodující. Jak bobule drží. Rakitníkové bobule se k větvi doslova lepí. Sedí natěsno na dřevě, jako přicucnuté. Naproti tomu Lilek má bobule v volně visících hrozíncích jako drobné hrozny. Pravidlo pro paměť, když to visí, nech to viset. Když to objímá dřevo a zároveň se brání trny, našel si rakitník. Druhá past je méně jedovatá, ale stejně krutá. Past pohlaví. A tady selže většina začátečníků. Rakitník je dvoudomý. To znamená, že existují samčí a samičí rostliny zvlášť. Bobule dělají jen samice.
Pyl dělají samci. Když si koupíš jednu krásnou sazenici a bude to samice bez samce v okolí, nedostaneš nikdy nic, jen trnitý keř a zklamání. Správný poměr je jednoduchý. Jeden samec na zhruba 6 samic. Samce dej po větru, aby pyl mohl letět k samicím. Zní to jako romantika, ale je to čisté inženýrství. A teď otázka, která zní jako problém bez řešení. Jak sklidíš plot, který praská, jakmile se ho dotkneš? Odpověď je geniálně jednoduchá. Neper se s přírodou, použij zimu. Kryogenní sklizňový trik. V září nebo říjnu se nesnaž bobule trhat po jedné. Rozmačkáš je, šťáva začne oxidovat a ty budeš zničený dřív než keř. Místo toho počkej na hluboký mráz a pokud chceš sklízet dřív, ustřihni celou větvičku obalenou plody. Neboj se, rakitník miluje řez, prospěje mu. Vezmi větvičku a dej ji rovnou do mrazáku. Po 24 hodinách budou bobule tvrdé jako malé oranžové kuličky. Pak stačí větvičku poklepat o tvrdý povrch. Bobule se vysypou čistě, bez šťávy všude kolem, téměř bez námahy. Právě si obešel průmyslový problém, který drží rakitník mimo regály. A co s nimi pak? Chuť rakitníku je kyselá, až píská na jazyku a právě to je signál hustoty. Můžeš ho rozmixovat do medu a udělat si pastu, která vydrží v lednici celé týdny. Můžeš ho zamrazit do kostek a házet do čaje, aniž bys ho vařil do mrtva. Můžeš z něj lisovat šťávu a ředit, protože čistá je jako citronový výstřel. A když chceš tu největší sílu, přichází olej. Oranžový, hustý, zabarví všechno, čeho se dotkne, ale kůži umí sklidnit jako nic jiného. Právě proto se v tradičních kulturách neřešilo, jestli ho používat, ale kdy. V zimě, když se tělo láme, když sliznice vysychají a když se člověk snadno unaví. Jenže s divokým jídlem přichází zodpovědnost. Sbírej jen tam, kde máš jistotu, že se nestříkalo herbicidy ani pesticidy. Vynech okraje rušných silnic, veřejné trávníky a místa, kde by půda mohla být kontaminovaná. Bobule vždycky opláchni a začni malým množstvím, ne proto, že by rakitník byl nebezpečný, ale protože každé tělo reaguje jinak. A ještě jeden detail, který ti nikdo neřekne v reklamě. Stejně jako špenát obsahuje oxaláty. Většina lidí to zvládá bez problému, ale pokud máš sklon ke ledvinovým kamenům nebo musíš držet nízkooxalátovou dietu, drž se umírněnosti a poraď se s lékařem. Super potravina není kouzlo, je to nástroj. A poslední trik pro pěstování, pokud chceš rakitník jako jistotu, ne jako náhodu, dej mu světlo a prostor. Je to keř, který miluje vítr, sucho a chudší půdu, takže ho nepřelévej a nedus v těžkém jílu. Koření široce a umí zpevňovat svahy, proto se používá i proti erózi. Když mu dovolíš dělat to, k čemu byl stvořen, odmění se ti bobulemi právě v době, kdy je zahrada jinak prázdná. Zahradní kalendář ti najednou začne dávat smysl, léto pro listy, podzim pro barvy, zima pro sklizeň. A teď si všimni, co to celé znamená. Žijeme ve světě, který ti prodává zdraví jako prášek, pilulku a barvitý obal. Omega-3 vyždíme z ryb, zanechá bordel v oceánu. Vitamin C vyrobí v laboratoři a pak se tváří, že příroda je zastaralá. Všechno rozláme na složky, aby to šlo prodávat po porcích. Rakitník je opak, je celek. Je živá kombinace tuků, vitamínů a ochranných látek, která vznikla bez marketingu. A navíc roste tam, kde jiní končí. V chladu, na větru, na okrajích. Pěstovat rakitník nebo ho chytře sbírat není jen o tom mít super potravinu. Zadarmo. Je to malý akt vzdoru. Odmítnutí systému, který upřednostňuje trvanlivý odpad před výživou. Když si tenhle keř dáš na zahradu, stavíš si živou lékárnu. Připojuješ se k té stejné energii, která kdysi vyleštila srst Alexandrovým koním a dodávala sílu jezdcům stepí. A jestli je pravda, že některé věci jsou ztracené jen proto, že se nehodí do krabice, pak je rakitník důkazem, že ztracené neznamená slabé. Znamená to jenom, že je čas si to vzít zpátky. A až příště uvidíš v reklamě slib rychlé opravy v jedné tabletě, vzpomeň si na tenhle keř. Neprosí o pozornost, nepůsobí uhlazeně, nemá lesklý obal. Je pichlavý, divoký a nepohodlný, přesně jako věci, které skutečně fungují.
Když se ho naučíš respektovat, odmění tě v nejtvrdší části roku, kdy se většina zahrady jen tiše dívá pod sněhem. Stačí 3 vteřiny pozornosti, pár rukavic, mrazák a odvaha nenechat se vodit za nos regálem s vitamíny. A to je možná jeho největší trik. Připomíná, že hojnost se často schovává tam, kam se nám nechce. Jdi si zasadit vlastní nezávislost. A jestli dnes uděláš jenom jednu věc, udělej tu nejjednodušší. Nauč se ho poznat. Zasaď aspoň jeden keř a ochutnej zimu, která není prázdná. V té oranžové kyselosti je kus svobody i paměti, kterou jsme skoro ztratili. A když někdo řekne, že to nejde, ukaž mu mrazem vysypanou větev. Přesně tak, teď. Už